Vítám vás u dalšího vánočního videa na svém kanále Vše nejlepší L. Nejdřív bych vám moc ráda chtěla poděkovat za váš ohlas na to první video. Moc mě to potěšilo. Já vám ho tady když tak prolinkuju, abyste věděli, o čem mluvím. Bylo to první vánoční video typy na dárky z AliExpressu. A dneska tady mám typy na dárky z dalšího čínského obchodu. Je to teda obchod Shein, který mám pocit, že už tady v Čechách se docela zabydlel. Že se lidi na něj zvykli a jsou zvyklí na něm nakupovat. Já jsem na Shein poprvé nakupovala někdy v roce 2018, myslím. A to ještě tady moc úplně jako nebyl známý a byl to docela tak jako na půl fail. Jako půl věcí, které jsem si koupila, byly dobrý a půlka byla taková jakože nic moc. Ale prostě jsem neudělala takovou tu zásadní, nebo nedržela jsem se toho zásadního pravidla a to číst recenze jsou samozřejmě hrozně důležitý. A tenkrát jsem tam kupovala jenom oblečení, já si ani nemyslím, že tenkrát tam měli něco jiného než oblečení. Mám pocit, že tam bylo jenom oblečení a možná jenom pro ženy, ale to si nejsem jistá. Nicméně teď se to už vlastně jako změnilo. Naši jenom mají oblečení pro ženy, pro muže, pro děti, oblečení plus size, oblečení pro dlouhý postavy, jako jsem já, vysoký. A mají tam spousta doplňků do domácnosti, hračky, prostě všechno, na co si vzpomenete. Plus samozřejmě mají super dobrý zákaznický servis, takže když se něco jako nepovede, tak vám vrátí peníze, když třeba něco dojde špatně nebo poničený, nebo to tak nemají problém vrátit peníze. Je to opravdu, se s nimi docela dobře komunikuje, dá na rozdíl třeba od AliExpressu. To zboží máte zpátky za 14, za zpátky, máte od doby nákupu za 14 dnů, což je teda úplně super rychlost, takže jsem se tam taky už zvykla dost nakupovat. A právě tady mám nějaký tipy na dárky pro vás. Je to opět, budu to mít opět rozdělený na je to vlastně, jsou to tipy na dárky pro celou rodinu zase, takže to budu mít rozdělený na děti, jak jsem to měla, děti, starší, mladší muži, mladší ženy, starší muži, starší ženy. Takže začneme těma dětma. Mám tady první věc. To jsou Bluetooth sluchátka. Jako nejsou asi nic moc, já jedny mám z Shinu a jsou jako OK, není to nic jako, není to nic pro fajnšmekry, asi tak, ale myslím si, že prostě pro děti, které ty sluchátka stejně ztrácejí. Já bych třeba dítěti svýmu nekoupila někdy AirPods, jako protože mi to přijde, za prvý teda, kromě toho, že jsou hrozně předražený, že bych se nekoupila teda asi ani pro sebe zatím, tak prostě mi to přijde fakt hloupost kupovat to dítěti, který pro ty sluchátka jako ztrácejí, že jo, to je, no, ne, takže za kolem 300, prostě jsem tam můžete koupit takovýhle prostě bezdrátový sluchátka. Myslím si, že jako dárek super pro nějakého prostě mladého kluka. Druhý tip je lampička. Mají tam spoustu takových lampiček, je to kýč jak bič. A já jsem tam loni koupila dceři takového medvídka. A k narozeninám dostala takovouhle sovičku, protože měla vlastně Harry Potter narozeniny, takže jsme to tenkrát ještě jako měla hodně ráda Harryho Pottera, teď už jí to trošku přešlo. Měla ho prostě ráda, takže jsme jí koupili takovouhle sovičku, která prostě jo, takhle se rozsvítí, je to takový modrý světlo, nebo bílý, ale hodně studený. To je úplně jako vhodný na noc, tady ty světla, to je jasný. Ale myslím si, jako, že radost to udělá a je to taková hezká hračka, zvlášť teda jako pro milovníky Harryho Pottera. Pak tady mám světelný písmeno, který jste asi už viděli, když jsem ukazovala, nebo pokud jste se dívali, jak zařizuju dceři stůl psací, nebo takový studentský koutek, takže jsme jí koupili to světelný písmeno, těch tam mají taky spoustu, takhle svítí hezky žlutě zase naopak. Je to hrozně hezká dekorace do pokojíčku, ať už jako pro menší děti, dceři je 6,5 a úplně se jí to hrozně líbilo, anebo prostě pro starší, už jako teenagery. Myslím si, že super, super nápad a super dárek. Pak mám tady sadu třpytek do slizu. Já vám sem dám jako obrázek, abyste viděli, jak ta sada vypadá doopravdy. Protože už, my už ji máme od dubna a trošku už se nám jako už není kompletní, tak. Protože už jsme hodně těch teď mi tady se vysypaly, zrovna když jsem vyluxovala, to je super. Ano, to je prostě, pokud máte děti, zvlášť holky, který mají rádi třpytky, tak si smiřte s tím, že ty třpytky prostě budou všude. Takže takováhle sada třpytek. Ono to prodává asi jako doplňky na nehty.
ale my to používáme na různé věci. Do slizu, když vyrábíme sliz, dcera si s tím dělá s tím i nehty, mě a mojí mamce s tím dělala nehty, že ty třpytky dala na nehty. Prostě na cokoliv, jo, různý prostě tvoření a jich tam kolik? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 krát 4, takže 48 takových krásných jako třpytek. Fakt se mi to hrozně jako líbí. Já to nechci moc naklánět, protože už se mi tady pár vysypalo a nechci to, aby se vysypalo ještě víc. Ale jako fakt super, vypadá to hrozně hezky a je jich tam fakt hodně na výběr. Takže to jsou třpytky. Další takový hit, který se u nás teď rozmohl, je diamond painting. Dcera teda ještě nedělá žádný jako velký obrazy, ale už začala dělat takový jako menší. Takže jsem jí koupila jsem jí tady takovou sadu. Právě malování, nebo jak se tomu říká, diamantový malování. Jo, a v té sadě teda máme, takhle jsou samozřejmě ty šablony na to malování, z druhé strany takovýhle. Jsou tam různý, můžete si vybrat i nějaký klučičí, tam jsou samozřejmě, pak tady jsou ty korálky, které se na to lepějí. Samozřejmě to lepidlo tady, nebo ono to vlastně jakoby, tady to ale asi nesilepí. To jsou samolepky, já jsem zapomněla říct, to jsou samolepky. Jo, je to lepivý. Že prostě ten povrch té samolepky je už jako lepivej, takže už se vám to tam dobře ty korálky ne, jako držej, ale to je lepidlo, aby se ty korálky dobře nabíraly tím perem, jo. Tady to, co dáte ty korálky do toho. Je to hezký, stojí to prostě pár dolarů. Dcera z toho bude mít hroznou radost. Ještě jak to jsou samolepky, tak mi to přijde ještě lepší, že prostě si to může pak někam nalepit. Tak potom tady mám dárky už pro dospělé, takže pokud jste někdo z mý rodiny, koukám, co tady všechno mám. Ale pokud jste někdo z mý rodiny, tak se nekoukejte. Moji známí se koukat můžou, to tady nic nemám. Ale členové rodiny, už prosím, zavřete video. Mám tady pro muže. To už vám asi něco říká, pokud jste viděli minulý video z AliExpressu. Tak je to úplně stejná krabička, ale já jsem ji fakt koupila na Shein a tam ty jsem koupila na AliExpressu. Je to stejná krabička, ale přišla mi to super, mám to pro svýho manžela. Taková jako cestovní sada na různý kabely a tak. Takže tady jsem mu dala, koupila jsem mu taky právě na Shein sluchátka. Tady ty takhle vypadají. Tam ty byly zabalené, tak aspoň vidíte, jak vypadají, když se rozbalej. My jich máme několik, protože to se vždycky hodí prostě. A pak jsem mu tam koupila. Ne tam, ale to jsem koupila na Temu. Takovýhle kabel prostě, který má takovou roztrojku na konci. Že jsou tam různý jako konektory, pokaždý jiný. Takže tohle, to mi jako přijde docela dobrý. A ještě k tomu má místo, že tady se mu vejde teda ty sluchátka a ty kabely. A sem si ještě může něco dát do té druhé jakoby strany. Je to docela tlustý, jak jste viděli, ty unokarty se tam vešly všechny, takže se to dá docela natáhnout, takže se tam ještě něco může dát. Přemýšlím, co bych mu tam ještě jako dala k tomu. Napadlo mě jenom, možná mu koupím nějakou menší powerbanku. To by bylo docela dobrý, podle mě. Tak takové jako na cesty, aby si prostě, já vždycky, když cestuju, tak si vždycky tu elektroniku dávám, jakože myslím, sluchátka, nabíječky a tak, si vždycky dávám prostě zvlášť někam. Jo, už vím, co mu do toho koupím. Pardon, že jsem se taky rozkecala. Koupím mu do toho ještě zástrčku, jo, na USBčko, aby to mohl zapojit do elektřiny. Vždycky si to dávám do nějaký taštičky zvlášť, abych prostě to hledal, potom nehledala v kabelce nebo tak, je to takový lepší mít to jako zvlášť. Takže pro nějak manžela, bráchu nebo tak, pro nějakého mladého muže, takový typ na dárek, elektronický a cestovní vlastně tak trošku. Já se omlouvám, že tady koukám dolů a tady mám napsaný ten seznam, co tady všechno musím ještě to vám ukázat. Jo, pak mám tady jeden super dárek a to je vlastně dárek pro manžela i pro dceru. To je takový společný dárek a myslím si, že se určitě inspirujete. Teda, ne určitě, ale možná. Protože když byla dcera malá, tak měla takový plavky s plameňákama a manžel měl hodně podobné plavky taky, takový podobný barvy a taky s plameňákama. A dcera už z nich samozřejmě vyrostla z těch plavek, manželovi ty plavky už jsou takový hnusný. Takže jsem jim koupila jako nový s plameňákama. Manželovi jsem koupila tyhle. Na tom Shiinu se fakt dají koupit takovýhle jako sady pro rodiny a nejenom plavky. Můžete pro celou rodinu, já jsem koupila jenom otec, dcera, ale mohla jsem koupit i pro sebe. Ale já mám problém trošku s plavkama, že jednodílný plavky mi jsou krátký, jak jsem vysoká. Takže a oni dvoudílný myslím neměli. To je jedno, ale to jsem nechtěla jako říkat. Chtěla jsem říct, že na tom Shiinu fakt najdete hrozně moc tady těch jakoby rodinných souprav. Ať už třeba trička na Vánoce nebo na Halloween, a prostě jich tam hrozně moc. Takže já jsem koupila takovýhle plavky pro muže s plameňákama. A dceři jsem koupila k tomu úplně ve stejném designu.
nevím, jak patřej. Kde je předek a kde je zadek, takhle. Takovýhle krásný prostě taky plameňákový plavky. Mně to přijde fakt nádherný. Je to fakt krásný a budou mít hroznou radost. Já to vím, protože oni vždycky se snaží každý rok mít nějaký podobný plavky. Tak teď budou mít úplně stejný a myslím si, že je to fakt super. Hrozně se mi to líbí a přijde mi to docela originální. Tak jestli chcete nějaký dárek společný pro děti, pokud máte děti ještě samozřejmě ve věku, kdy jako chtějí nosit stejné oblečení jako rodiče, ono pak od určitého věku už nechtějí, to je jasný. Ale pro malé děti myslím si, že tohle je super. Tak a už se dostáváme ke kategorii mladší žena a mám tady super dva dárky pro, teda pro svoji neteř. Teda je teda jako ještě spíš dítě, no je mi 16, takže to berte tak, ale můžete koupit i nějaký mladší ženě. A to je hedvábný povlak na polštář a hedvábný gumičky do vlasů. To je taková jako sada, koupila jsem to jako sadu, kterou prostě ona bude mít na zdravý vlasy. Ono ten hedvábný polštář je dobrý i na vlasy, i vlastně na pleť, takže vlastně na všechno. Je to takhle luxusně zabalený. Já to nechci úplně rozdělávat, to asi chápete, ale vevnitř prostě je ten povlak na ten poštář, jo. Ještě právě ty gumičky mi přijdou k tomu taky hezký. Zase opět prostě krásně balený. Zase takhle krásně zabalený. Tady to se mi ta krabička trošku pomačkala. A vevnitř jsou ty gumičky. Vyndat, tak vám to vyndám. Jo, je to trošku dražší, ale pořád je to ještě podle mě docela jako na to, že to je vlastně hedvábí, tak je to docela dobrý. Potom tady mám ještě jedno takové oblečení nebo set pro mladší ženy. Je to vlastně set na cvičení. Je to všechno zabalené v těch pytlích šíjeniáckých. Je to takovýhle. Tak, je to taková podprsenka. To má dokonce všitý takovýhle výstuže. Ty se asi dají. Já nevím, že se dají vyndat nebo ne vlastně, teď na to koukám. Jo, dají. Je to normálně tady takový jako okýnko, že se dají vyndat, takže vzadu to má takový síťovaný záda. K tomu jsou legíny. Já tohle mám teda pro mamču. Takovýhle legíny. K tomu ještě, jo, to má ještě takový hezký kapsy síťovaný, tady k té podprsence. A k tomu ještě je tílko, to vám tak ukážu taky. Čekejte, teď jak patří, protože ona má skřížený záda, tak abych to ukázala dobře. Tak, takhle to vypadá ze předu. Ze zadu má takhle výhle, jako si ty záda takhle skřížený, to vypadá hrozně hezky. Takže takovej set na jogu. Já to kupu mamce na jogu, ale samozřejmě to může být na běhání, na cokoliv vlastně. Takže těch tam mají taky spoustu a spoustu hezkých barev. Všechno to máte prolinkovaný dole, já jsem vám to zapomněla říct. Všechny ty věci jsou prolinkovaný dole. Doufám, že ty linky budou tentokrát fungovat, protože minule jsem to všechno prolinkovala a zapomněla jsem to zkontrolovat a psali jste mi, že ty linky nefungují, tak jsem je pak předělávala, takže doufám, že tentokrát už to bude v pohodě. Tak tím jsme se přesunuli do kategorie starší muž, děda a podobně, nevím. Mám jeden tip na skvělý držák na telefon do auta. Koupila jsem ho tam já, akorát to mám v autě, takže vám ho teď neukážu. Ukážu vám ho tady však na Force. Je to vlastně takový ten, co se dá do ventilace zadělat, ale ten je super, že ten telefon se tam vlastně takhle jakoby jenom vsune a drží tam. Není to nic, jako že byste toho museli zmáčknout, nebo že byste museli mít správnou velikost toho telefonu, prostě taková kapsička, jakoby. Takže to se mi hrozně líbí a je fakt super a docela jako nám funguje dobře, takže ten. A pak tady mám elastický tkaničky, které samozřejmě nejsou jenom pro starší muže, ani pro starší ženy. Já jsem se je koupila pro sebe, že mě se třeba líbí na teniskách, když ty tkaničky nemají takový ty, jakoby, jak to mám říct? Není to zavazování, když tam je jenom ta tkanička a není tam to zavazování. A takže jsem si koupila tady ty elastické tkaničky taky. Jsou to prostě klasické tkaničky, které jsou ale udělané z gumy, že jo, aby pérovaly, aby se z toho bot mohly nandat. A k tomu vám dají takovýhle jakoby konce. Je to vidět trošku. Který se vlastně jako na tu kaničku, když si tu kaničku ustřihnete podle toho, jak potřebujete velkou a to si dáte na ty konce, jo. Takže hrozně jako to, že jsem se koupila černý,
hrozně praktický, ty boty se mi nandavají hrozně rychle samozřejmě. Jo, tak je to dobrý do těch bot třeba vyšších, který musíte furt rozvazovat a ty tkaničky pořád uvolňovat, že jo, tak to je úplně super, ideální. Říkám nejenom pro muže starší, ale i prostě pro všechny, mně přijde. I děti, kteří si nechtějí zavazovat tkaničky, taky super. Pak tady mám pro starší ženy takový, ale říkám, to může být taky i pro muže. Nemám to teda koperý, mám to v košíku, že jsem to nekoupila. Jsou to takové lahvičky ve tvaru perníčku, který můžete naplnit nějakým jako alkoholem třeba. Přijde mi to i dobrý jako dárek pro třeba kolegy, ale říkám, můžete to dát i prostě někomu z rodiny, naplnit to jeho oblíbeným alkoholem, vypadá to hezky. Je to takový roztomý, taková jako maličkost. No a pro ženy ještě starší, ale i pro mladší, vidíte, někdy se mi to splývá některé ty kategorie a je to vlastně úplně jedno, jestli starší nebo mladší, prostě pro babičku, pro mamku a podobně. Jsou tady super takovýhle nechty umělý, naší, no jich mají spoustu a jsou to takový ty press on nails, který vlastně mají takový lepítka a vy si to přilepíte, to jsou takový gelový lepítka a vy si ten nehet tím přilepíte. Fakt to docela drží. Lepší ještě je, když ten nehet trošku zbrousíte, aby to bylo trošku drsnější, aby to tam opravdu drželo. Jo a mají tam teda různý, jo, takže tady jsou třeba fialový, pak tady mám různý francouzský, to mám pro ségru, to má ráda francouzskou manikuru a nebo takovýhle. Jako já to nevyužiju, ale samozřejmě, jo, že to mám nějaký, vidíte, mám jich tu víc. Ale samozřejmě jako dárek mi to přijde fakt hezký, to je takový jemňonký, skoro průhledný. A tady takovýhle ještě. Jsou tam i různý jako s velkým zdobením, jo. Tady ty jsou trošinku zdobený taky, mají tam nějaký kamínky, ale mají tam i různý jako fakt jako, že divoký, jestli máte radši takový divočejší, tak tam jsou i takový divoký. Takže to mi přišlo super. A ještě mám tady tip na naušnice, to mě jako vlastně nenapadlo vůbec, ale je to fakt, že jsem je koupila taky na Shein. Možná jste mě už viděli někde u mě na videu, protože já je mám taky, ale ještě jsem je koupila jako dárek takovýhle. Hrozně hezký, fakt krásný. A těch tam mají taky samozřejmě spoustu, ale jenom, že mě napadly, že tady ty naušnice jako... Tady zrovna takovou tady ležely, ani je nemám na tom seznamu, ale... že jsem je měla u těch nechtů schovaný, takže jsem říkala, že vám je ukážu. Tak to jsou všechno tipy teda z Shein-u. Klidně mi napište, co vy nakupujete na Shein-u, jestli máte nějakou super vychytávku, kterou tam nakupujete, nebo nějaký dárek pro někoho, který tam jste nakoupili, tak mi dejte určitě vědět. Já si myslím, že tam dá koupit plno hezkých věcí. Já tam mám samozřejmě mnohem víc, ale nechtěla jsem vám tady ukazovat všechno úplně. Takže jsem vám ukázala takový jako best of the best. A budu ráda, když mě budete sledovat na Facebooku a na Instagramu. A moc děkuju za zhlédnutí, mějte se krásně.